záznam, proto bych poprosil, aby každý, kdo bude hovořit, mluvil zřetelně do mikrofonu. Pokud některý člen zastupitelstva chce, aby jeho vystoupení bylo zachyceno doslovně, poprosím, aby o to předem požádal. Návrhy usnesení nebo pozměňovací návrhy, prosím, podávejte nejprve ústně a pak i písemně na žlutý formulář k návrhovému výboru a rovněž všechny interpelace podávejte, prosím, písemně na zelených formulářích, pokud možno konkrétně na určitou osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte jako zastupitelé před sebou, pokud by veřejnost chtěla, tak je u stolku prezentace nebo návrhového výboru. Občané, kteří by chtěli hovořit, tak bych poprosil, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačního administrativního oddělení u prezence, a to předložením občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Stoleček prezence je tam na vchodu po mé pravé ruce. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu požádají občané v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž u prezentace a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku prosím, aby občané předávali před projednáváním příslušného bodu. Konstatuji, že jsme usnášení schopní. Nejprve bychom si v souladu s jednacím řádem měli zvolit ověřovatele zápisu. Dovolím si navrhnout paní zastupitelku Plesníkovou a pana zastupitele Jaroše. Je nějaký návrh jiný nebo protinávrh? Nevidím, čili po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat o těchto dvou jménech na ověřovatele zápisu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Dále bychom si v souladu s jednacím řádem zvolili členy návrhového výboru, který by pracoval tříčlenném složení. Dovolí si navrhnout pana zastupitele Kobisuda, pana zastupitele Krejčíka a pana zastupitele Petříčka. Jsou nějaké návrhy, protinávrhy? Nevidím, takže budeme hlasovat o těchto třech jménech. Po zaznění zvukového signálu, kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro, jeden se zdržel, děkuji. Požádal bych návrhový výbor, aby si vzal své hlasovací kartičky a usedl na místa návrhového výboru. Jak tak učiní, budeme pokračovat v jednání. A v tu chvíli tedy počkáme, až se návrhový výbor přesune na svá místa. Takže vidím, že návrhový výbor již zaujal svá místa a přikročili bychom k navrženému programu jednání. Program, který máte před sebou, bych si dovolil upravit. Rada na svém zasedání v pondělí schválila zařazení bodu veřejné projednání záměru přestavby OC Paprsek, dále bod petice občanů ne zástavbě na Šostakovičově náměstí a dále bod veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace. Vzhledem k tomu, že jsou tady i zástupci veřejnosti, tak bych si dovolil jako bod 1 navrhnout žádost klubu zastupitelů Zelení a Pirátů o zařazení bodu na program
zasedání zastupitelstva městské části veřejné projednání záměru přestavby OC pro Prsek, to by bylo jako bod 1. A bod 1a by byl bod, který s tím v zásadě souvisí, petice občanů ne nové zástavby na Šostakovičově náměstí. Celé by se to potom šouplo, posunulo. Dobře, takže musíme po číslech, takže dobře, bod 1 by byl bod veřejné projednání a bod 2 by byl petice občanů. Šouplo by se nám celý program, by se posunul o 2 body. A dále bude stažen materiál číslo 14 podle původního návrhu. To je uzavření smlouvy a smlouvy budoucího zřízení věcného břemene k pozemku číslo 1189. A místo něj bychom zařadili bod, který byl taktéž schválen radou, a to je veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace, dodatek číslo 2. A ten by byl očíslován číslem pravděpodobně 16. O 2, prostě o 2 posunout. 16. Je to takto rozuměno? Jsou nějaké připomínky k programu, návrhy na doplnění? Nevidím. Čili takto uvedený program bychom teď v tuto chvíli hlasovali po zaznění zvukového signálu. Prosím o hlasování o takto navrženém programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jak se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji, takže v tuto chvíli bychom přistoupili k jednání podle schváleného programu a tím je veřejné projednání záměru přestavby OC Paprsek, kdy je návrh usnesení, kdy část zastupitelstva žádá radu městské části uspořádat veřejné projednání záměru přestavby OC Paprsek s cílem představit vlastním občanům investora a jeho záměr o i podepsané memorandum o spolupráci s radou městské části a za další zohlednit připomínky veřejnosti při dalších jednáních s investorem a zapracovat je formou přílohy ke schválenému memorandu o spolupráci. Tolik k bodu a otevírám rozpravu v tuto chvíli k tomu bodu. Paní zastupitelka Drahová. Dobré ráno všem. Já děkuji nakonec za zařazení toho bodu na program. Zároveň jsem chtěla říci, že jsme postupovali jako klub podle jednacího řádu a ten říká, že vlastně právem člena zastupitelstva je podat návrh bodu na jednání zastupitelstva a ten je automaticky zařazen. My jsme to udělali v termínu a přesto se ten bod nedostal na oficiální program, takže třeba na úřední desce, na programu zastupitelstva tenhle bod zařazen nebyl. A nemyslím si, že není žádný důvod a je vlastně proti jednacímu řádu to tady takto dodatečně schvalovat. Ale vracím se k tomu, že jsem ráda, že nakonec jsme tedy ten bod na program dostali stejně jako tu petici, bylo to teda po nějakých urgencích, ale jsme rádi za to. Ten smysl toho předložení toho bodu je ten, že vlastně my jsme tady opakovaně vlastně usilovali o to, aby bylo nějaké veřejné projednání k tomuto záměru, stejně jako k jiným záměrům na městské části, které nějakým způsobem znepokojují veřejnost. Takže víme, že tady začala prostě petiční akce, ne jedna, jejich více, a zároveň víme, že ty informace o tom záměru vlastně byly projednány jenom v komisi rady, takže jsme viděli jako účelné jednak se k tomu vrátit tady v zastupitelstvu, ale hlavně vzít si jako zastupitelstvo ten úkol, že bychom vlastně společně s radou nebo požádali radu o uspořádání toho veřejného projednání v místě, kde, to znamená někde v oblasti,
v čase, kdy může veřejnost přijít, inzerovat to ve Skopu a vlastně vyjasnit si, co ten záměr znamená, jaké jsou hlavní výhrady veřejnosti a vzhledem k tomu, že jsme úplně na začátku, tak vedle toho se snažit i ten projekt upravit. To je celý smysl toho. Děkuji, pan zastupitel Zeman. Dobrý den. Myslím, že má záměr několik problémů. Určitý problém může být to, že před tím memorandum a pak teprve nějaké druhé projednání, takže se občan cítí zaskočeně. Druhá věc je to, že záměr se znamená další zahušťování výstavby, která je tak velice hustá. Třetí věc je to, že nevím, a taková otázka, jak to je s pokojovou souhlas s územním plánem, tady jsem slyšel oba názory, že to je, že to není v souladu. A čtvrtá věc je sami podporu toho, aby se veřejné projednání uskutečnilo. Děkuji, já zatím nemám nikoho přihlášeného, nicméně já bych tedy zrekapituloval. Za prvé, s tímto materiálem v zásadě nikdo asi tady není v rozporu. To za prvé. Za druhé, malinko se možná vlamujeme do otevřených dveří, protože my právě tím, že bylo uzavřeno memorandum, tak tam jsme i specifikovali, vždycky to jednání musí nějak začít. My jsme specifikovali, co by městská část si eventuálně představovala, aby vůbec mohla eventuálně jako účastní řízení souhlasit s tím záměrem. A to jsme specifikovali v tom memorandum, kde mimo jiné je, že investor bude seznamovat veřejnost s tím svým záměrem. Podle mých informací zatím bylo první jednání, které proběhlo 6.11., zápis máte na stole, kde investor, teď nemluvím za městskou část, já čistě jenom čtu tady, co vím od investora, který mě informoval písemně, pozval údajně dopisem zástupce bytových družstev, tuším, že 2 až 3 zástupce za bytové družstvo v okolí té výstavby, SVJček, aby jim prezentoval svůj záměr, zúčastnilo se 42 zúčastněných bylo, kde podle toho zápisu proběhla nějaká informace, čistě čerpám jenom z toho, z dopisu, který jsem dostal od investora, čili nic nerozporuji nebo nehájím. A investor tam prezentoval to, že bude vystaven v průběhu ledna až února model na stanici metra Strunky toho záměru a zároveň, že během března 2018 předpokládá investor další setkání s občany. Jehož cílem bude jednak informování o aktuálním stavu přípravy projektu a dále pak také projednání všech aktuálních témat spojených s projektem s veřejností. My jako městská část jsme dostali ten záměr na začátku nebo v prvním čtvrtletí roku 2017, kdy jsme ten záměr projednali v komisi rozvoje a neviděli jsme žádný projekt, pouze hmotovou studii, kde jsme hovořili o tom, že ke dní memoranda, memorandu je to navíc písemně uvedeno, nedošlo k zahájení jakéhokoliv správního nebo jiného obnovného řízení týkajícího se projektu ze strany městské části, což je pravdou. Dále jsou tam specifikovány cíle spolupráce a mimo jiné je tam také to, že investor bere na vědomí, že městská část nezaručuje ani nemůže zaručit vydání jakéhokoliv povolení. My jsme pouze specifikovali to, že v memorandu uvádíme urbanistický rozvoj lokality, zejména pokud jde o rozvoj projektových pozemků, a to s přihlédnutím k zásadám urbanistického rozvoje lokality stanovených v městské části. To jsou cíle, které by tam měly být. Má tam být vytvořeno komplexní a koncepční řešení právních vztahů k projektovaným pozemkům a lokalitě, vybudování občanské vybavenosti a infrastruktury, řešení dopravního napojení projektu, umožnění stavebního, funkčního, provozního a technologického napojení projektu s souvisícího infrastrukturou, časová a objemová koordinace stavebních činností v rámci lokality, efektivní použití projektových pozemků v lokalitě s ohledem na možnou výstavbu a dopravní dostupnost, koordinace budoucí výstavby inženýrských sítí v lokalitě, čili čistě technické záležitosti a následně věci, které dále chceme blíže specifikovat, a to, že investor zajistí, aby případné přízemní podlaží objektu, případného objektu bylo využíváno
především za účelem občanského vybavenosti služeb, potraviny, drobné obchody. Dále zahájí jednání s Českou poštou, aby bez zbytečného odkladu po podpisu tohoto memoranda došlo k zřízení pobočky pošty v tom případném novém objektu. Zajistí na vlastní náklady, aby došlo ke zvýšení kapacity parkovacích míst v lokalitě. Zajistí na vlastní náklady, aby došlo k revitalizaci zelení a parku na náměstí k objektu přilehlému. Zajistí na vlastní náklady, aby v lokalitě vedle objektu byl přechod pro chodce a jízdní pruh označený pro cyklisty. Bude na vlastní náklady usilovat o to, aby došlo k zrušení herních míst a heren v objektu. Pokud dojde v souvislosti s realizací projektu k navýšení počtu obyvatel v rámci územního obvodu městské části, bude se finančně podílet na rozšíření kapacity škol a školek v rámci obvodu městské části. V průběhu realizace projektu bude postupovat s náležitou péčí a opatrností tak, aby došlo, pokud možno, aby nedošlo k ohrožení životního prostředí. Bude se snažit eliminovat prašnost a hluk. V průběhu výstavby nedojde ke snížení parkovacích míst. Investor vstoupí do jednání s vlastníky okolních nemovitostí a projedná s nimi svůj záměr ještě před podáním žádosti o územní řízení. Tolik fakta k dnešnímu dní. Žádný záměr, respektive žádost o územní rozhodnutí zde podána nebyla k dnešnímu dní. Pouze dotčené orgány byly osloveny s tím, aby vydali stanoviska jak odbor životního prostředí, tak odbor dopravy k tomu případnému záměru, stejně tak jako jiné orgány státní moci mimo úřad městské části. Ještě předtím, než byl tento záměr, než byl podán, tak 17.2. městská část dostala z odboru územního rozvoje hlavního města Prahy informaci, že uvedený záměr bytové funkce v podílu celkové kapacity vyšší než 60% je umístění v ploše s funkčním využitím dle platného územního plánu výjimečně přípustný a je záležitostí příslušného stavebního úřadu, zda umístění výjimečně přípustné stavby shledá dostatečné důvody. Dále vyjádření stavebního úřadu k takzvaná územně plánovací informace, kde se čistě ptal investor podle stavebního zákona, stavebního úřadu, který podléhá, je orgánem státní správy, čili nepodléhá samosprávě jako zastupitelstvu, kde 23. bylo informováno, že projekt nebo záměr jako takový, cituji, dotčené pozemky leží v zastavěném území obce a nacházejí se v území zastavitelném. V rámci územního řízení bude návrh podrobně posuzován podle paragrafu 90 stavebního zákona s vydanou územně plánovací dokumentací. S cíly a úkoly územního plánování, zejména s charakterem území, s požadavky na ochranu architektonických a urbanistických hodnot, území s požadavky stavebního zákona a jeho prováděcích předpisů, s požadavky na veřejnou dopravní technickou a technickou infrastrukturu a požadavky zvláštních právních předpisů s ochranou práv a právem chráněných zájmů účastníků řízení. A následně přišlo to z institutu plánování rozvoje města, to znamená organizace, která je v zásadě vykladačem územního plánu a spadá pod územní plánování, cituji. Stabilizace územních lokalitách sídlišť nelze vztahovat pouze ke striktně vymezené funkční ploše. Je nutno vnímat tento potenciál v kontextu širších vztahů, a to zejména v otázce měřítka a dominance jednotlivých zásahů. A dále závěr. Návrh dostavby objektu na Šostakovičově náměstí významně přispěje k dotvoření místní situace, stejně tak podpoří mentální orientaci ve veřejném prostoru okolí stanice metra Strunky. Oživení parteru vytvoří identifikovatelná místa, která přispějí k potření anonymity prostředí sídliště. Původní městské stavby mají být doplněny dominantou, architektonicky odlišnou od okolních panelových domů. Centrum se tak stane jasně čitelné, a to i z dálkových pohledů. Tento princip na našeho názoru výrazně přispěje k podpoře identity místa. Centrum se tak stane jasně čitelné, a to i z dálkových pohledů. Celý tento přístup považujeme za možnou součást nového náhledu na humanizaci sídlišť. Toto poslala organizace hlavního města, která je nadřízeným orgánem a která v případě odvolání vyřizuje naše odvolání. Já bych chtěl jenom říci, za prvé
pokud je zde interpretováno, že městská část zde něco podporuje a některé politické subjekty jsou zásadně proti, tak v minulosti nebo v současnosti je náměstkyně zodpovědná za územní rozvoj paní náměstkyně Kolínská, která je za stranu zelených a je náměstkyně na hlavním městě. Pod ní přímo spadá Institut rozvoje města, který napsal toto stanovisko. Takže my můžeme tisíckrát dávat naše podmínky a nesouhlasit, ale ve chvíli, kdy náměstkyně primátora za stranu zelených, pod který spadá územní rozvoj, na vozovkách hodí vidle do toho, že řekne, že je to všechno úžasné, a kde znovu cituji, je řečeno, že ta zástavba, která tam je dneska, je nízká. To znamená, původní nízké stavby mají být doplněny dominantou, takže ty paneláky, co tam jsou, jsou nízký. Tak s tím se velmi špatně bojuje i v rámci jakýchkoliv odvolání. A musím říct, že mě velmi zaráží, že právě zástupci strany zelených tady se bijí v prsa, říkají, jak je potřeba ten prostor zachovat a nestavět. Ale z druhé strany u nadřízeného orgánu procházejí takovéto zhůvěřivosti. A dále bych chtěl říci, a to je taktéž dohledatelné, že právě paní náměstkyně Kolínská a její předchůdce pan Matěj Stropnický taktéž za stranu zelených hovoří o tom, že Praha se nemá rozšiřovat do okolí, ale mají se zastavovat intravilány a má se zahušťovat. Tamhle by to může potvrdit radní hlavního města pan Hadrava, který taktéž sedí v radě hlavního města a toto je tam prosazováno. Čili já bych chtěl říci, abychom si nalili čistého vína. Já absolutně souhlasím s návrhem usnesení, které zde dneska je a je předkládáno. Nicméně, aby to nebylo farizejské v tom, že někdo tady něco předkládá a z druhé strany dělá úplně něco jiného. Ale aby to usnesení ještě bylo hlasovatelné, respektive aby bylo vymahatelné, tak si dovoluji, pokud by s tím předkladatelé souhlasili, upravit tu první odrážku a ta by zněla: žádá radu městské části a teď, aby vyzvala, v závorce požádala investora, uspořádání veřejného projednání o záměru přestavby OC Paprsek s cílem představit svůj záměr i podepsané memorandum o spolupráci s městskou částí. A dále další odrážka: zohlednit připomínky veřejnosti při dalších jednáních s investorem a zapracovat i formou přímo ke schválenému memorandu o spolupráci. A to chci říct z jednoho důvodu, proto ta úprava. My sice můžeme uspořádat jako městská část veřejné projednání a to veřejné projednání svolat, ale mohlo by se stát, že pokud s tím investor nebude souhlasit, a chci zdůraznit, že je to čistě privátní záležitost, to znamená investor, který vlastní soukromé pozemky, on to tam chce stavět, městská část je pouze účastníkem řízení, tak by mohlo nastat to, že investor řekne, já na žádné projednávání nepřijdu a sejdeme se tam takhle my, jak jsme tady, a veřejnost a budeme si tak jako hezky povídat, ale nebudeme tam mít toho investora. Ale na druhou stranu, v souvislosti s tím, že bylo uzavřeno to memorandum a ten investor deklaruje, že chce s veřejností jednat a setkávat se, tak proto to usnesení, aby městská část nebo respektive rada vyzvala, v závorce požádala investora, aby to uspořádala. Já se domnívám, že toto projednání uspořádá. A toto si myslím, že je hlasovatelný návrh, který je možný takto podpořit, ale chtěl bych, aby nezapadlo to, že my tam budeme se snažit dávat veškeré smysluplné podmínky i podmínky veřejnosti. Nicméně pokud potom by došlo k odvolávání a nadřízený orgán, kterým je hlavní město, nám to hodí na hlavu a ještě bude říkat, že my jsme vlastně ti špatní, tak je to trošku jinak a to bych chtěl, aby tady zaznělo. No a potom ještě k tomuto na závěr, opravdu my jako městská část rozhodně nic netajíme, dokonce i na tom projednávání, které proběhlo mezi Trigemou a zástupci těch SVJček, byly předány kontakty podle mých informací SVJčku, zúčastnil se tam i senátor Láska, zúčastnil se tam jeden zástupce občanských sdružení, přestože nebyli pozváni, ale nebyla nějaká uzavřená akce, ale byla to jakási prvotní informace. Takže to asi k tomu, ale znovu říkám, domnívám se, že nikdo tady ze zastupitelů není v rozporu.
není v rozporu s tím, že pokud by mělo dostat dojít k zástavbě, tak musí co nejméně eliminovat ta rizika a dopady. Ale, a to je potřeba také, aby zaznělo, pokud někdo říká, ne, my nesouhlasíme, nebude se stavět vůbec, tak zdůrazňuji, že podle všech těch stanovisek, včetně stanoviska hlavního města, ta zástavba možná je, nejsou tam stanoveny žádné koeficienty, čili bych se bránil tomu, aby se stalo to, co se stalo třeba na Velké ohradě při výstavbě dvojčat, kdy městská část od samého začátku nikdy nesouhlasila s výstavbou. Jednoznačně tam bylo radou i zastupitelstvem dáno, městská část nesouhlasí s výstavbou, investor se s městskou částí vůbec nebavil, došlo k odvolání na hlavní město. Hlavní město to následně předalo na Ministerstvo pro místní rozvoj a Ministerstvo pro místní rozvoj rozhodlo, že ta stavba tam stát může. Investor to tam postavil, s městskou částí se vůbec nebavil a nezasadil ani jediný strom a neudělal jediný přechod pro chodce, protože to bylo v souladu s územním plánem a byl to jeho pozemek. Toto je, by mohl být případ Paprsku. Zaplať pánbu si myslím, že nebude, protože investor je připraven jednat a jedná. A tím, že tam nejsou výškové limity, tak teoreticky, to nechci nikoho navádět, ale mohlo by se stát, že by se mohl chytit při pohledových studiích výškového koeficientu Siemensu, té administrativní budovy, a mohl by to zarovnat a mohl by se dostat na nějakých 28 a více pater. Nechci malovat čerta na zeď, zatím to tak není a doufám, že to tak nebude. Ale je potřeba proto právě s investorem konstruktivně jednat, a to se, myslím, zatím daří a i tímto usnesením, které bychom přijali, by to mohlo pokračovat dále. Technicky mám přihlášeného ještě do diskuse pana zastupitele Zemana a paní zastupitelku Zahovou, pak jsou občané ještě přihlášeni. Děkuji. Takhle, jestli jsem rozuměl, tak má tam zůstat také pracoviště pošty, která působí v Hábově ulici. To se ten objekt má zbourat, nebo? Mluvil jste o tom, že v tom novém objektu má být taky pracoviště pošty, které ovšem sítí kousek vedle v tom objektu v Hábově ulici, tak se tam má být zbouraný nebo... My, tak jak je černé na bílém, bychom asi uvítali, a myslím, že občané také, kdyby ta pošta, pokud by to šlo, byla přesunuta do toho nového objektu, to znamená, byla by to nová pošta, asi pravděpodobně s větší kapacitou, protože to, co probíhá na poště v Hábové teď, vy, co tam bydlíte, víte, že je to strašný a já na tu poštu chodím taky, takže si tam chodím vyzvedávat poštu. Ale říkám, to jsou zatím skutečně jenom jakési teze z memoranda, kde není nic konkrétně. Tam jsou teze, které je připraven, ale na to musíte mít vždycky tu druhou stranu. Jo? My, ten majitel těch pozemků a investor musí také souhlasit s tím, co vy mu navrhujete. Jsou to vždycky dvě strany. Takže pokud my do memoranda bychom například zapracovali, že já nevím, nesouhlasím, že chceme, aby tam byl místo obchodního centra vybudován park, no tak nepředpokládám, že ten investor to podepíše. Takže to memorandum samozřejmě musí být vždycky dvoustranné a vyvážené. Paní zastupitelka Drhová. Já jsem chtěla začít nějak úplně jinak, ale budu reagovat trošku na to, co vy jste řekl. Já si myslím, že my tady dlouhodobě se snažíme vlastně přimět městskou část, aby byla aktivnější v tom, jak se ta území rozvíjí. Vy, pane starosto, buď to se odkazujete na to, že je to v pravomoci státní správy, nebo je to v pravomoci magistrátu, nebo je to dokonce v pravomoci naší paní náměstkyně Kolínské. Ono, asi to víme oba dva, že to řízení města je mnohem složitější, že teda paní náměstkyně má určité omezené možnosti, ale v každém případě vám můžu slíbit, že pokud my budeme usilovat o to a vy budete jako reprezentant městské části podnikat kroky pro to, aby zůstalo Šostakovičovo náměstí Šostakovičovým náměstím a nezměnilo se tedy v nějakou další, jako nezastavilo se, nestratilo ten charakter náměstí. Což jsem teda jako pochopila, že je jedna z hlavních výhrad, která vůči tomu projektu tady teďkon je. Tak já vás ubezpečuju, že paní náměstkyně Kolínská vás tomu bude vehementně podporovat. Jo. Takže ale nějaká aktivita musí zejít z městské části a to my jsme teda prostě neviděli. A když jsme tady žádali interkalcí, tak vy jste říkal, že tady nemáte nic na stole, že o tom vlastně nevíte, že nic není zahájeno.
ale jako městská část právě můžeme dělat ještě předtím, než je cokoliv zahájeno. A jako pokud bude zahájeno územní řízení, tak samozřejmě městská část je účastníkem a my bychom měli být připraveni na to, abychom byli schopni v tom územním řízení dostatečně dobře, kvalifikovaně, připraveně hájit zájmy veřejnosti, které teď můžeme právě se sezbírat. Takže já pokud teda vím, tak nikdo neříkal, že nechce stavět nic. To tady jako myslím si, že nepadlo to ani od těch lidí, kteří vlastně za organizováním petice stojí. Jde spíše o to, aby vlastně ten projekt byl od začátku korigován, hlídán tak, aby byl únosný pro to území, aby nedošlo ke ztrátě charakteru nebo k významné změně charakteru toho území a jaksi mnohem větší, než je únosná zátěž. Čili je o to tam opravdu zachovat nějakou aktuální kvalitu života pro ty místní. Takže to je jedna věc. Chtěla jsem říci, že to veřejné projednání, na které se tady odkazujeme, které organizoval investor, tak bylo vlastně jenom pro pozvané. Byly tam v podstatě možnost, aby tam byly dva zástupci vždycky z toho sdružení vlastníků bytových jednotek. Nebylo to dostatečně prostě zveřejněno, tudíž jako opravdu tam nemohlo přijít, kdo tam vidí a kdo by k tomu chtěl něco říci. Takže my jsme viděli jako důležité, aby vlastně organizaci toho veřejného setkání hrála městská část opravdu tu podstatnou roli. Jako samozřejmě to veřejné setkání se nemůže odehrát bez účasti investora, to je jasné. Ale zároveň je jasné, že městská část, zástupci městské části by měli teď podle mého hrát určitou roli i moderátora mezi právě tím investorem a tady jistými zájmy prostě těch místních lidí, kteří tam bydlí. Takže ta změna toho usnesení jaksi neznamená, že se jako městská část vlastně vyvlíká z této role. Tak s tou změnou jako nemáme asi problém, protože se předpokládá, že tam bude investor, že tam bude městská část a že to bude dostatečně veřejně, dostatečně široce tedy zveřejněno, tak aby tam místní lidé mohli přijít. A pak teda jsem chtěla navrhnout, jestli bychom tam mohli doplnit ještě nějaké datum. A to právě z toho důvodu, že by bylo dobré, aby tato akce proběhla ještě předtím, než případné správní procesy vlastně budou zahájeny, což teda asi nevíme, kdy to může být. Tak já jsem chtěla navrhnout, jestli by se to mohlo konat do konce února. Případně, jestli můžete navrhnout nějaké jiné realistické datum, ale abychom to nenechali takto otevřené. Děkuji. Tady v tom zápise, co mám z jednání, že investor říká, že během března předpokládá investor, že se uspořádá další setkání, čili můžeme dát termín do konce března 2018, což myslím, že není nic proti ničemu. S tím se ztotožňuji. Dále pan zastupitel Zeman. Nevím, pokolikáte už na tomto zastupitelstvu bouře kvůli tomu, že jistý soukromý investor, ten nejpodstatný, který jak si vlastní pozemek chce zaušťovat výstavbu, splně technické nebo špatně se tomu čelí. Jak si vedení hlavního města Prahy do voleb 2014 většinou hrálo roli mrtvýho brouka. Nic, co to je podstatně horší, je se semecky nejen Praze 13, ale všem městským částem hází klacky pod nohy, tím je prosazené zaušťování výstavby. A to zaušťování ucelených sídlišť, ucelených budových čtvrtí a podobně, to je zločin na hlavním městě. A dělají to zelení, bohužel. Takže chápu plně kolegy Piráty, že tady to organizovali, nechápu zelení, který hrajou roli velkého pokrytce. Na hlavním městě prosazují ničení Prahy a tady proti tomu brojí. Děkuju. Tak dále poprosím návrhový výbor, máme přihlášeny občany do diskuze. Takže já bych prosil paní magistru Sedláčkovou. Tak na mikrofon. A já
bych poprosil potom ještě další paní Bulovou a pana Hrdličku, jestli by mohli přijít sem, aby jsme jim podali mikrofon. Děkuji za slovo. Přišla jsem jako občan, který podepsal petice jako majitel nemovitostí ve zmíněné oblasti a mohu být zcela prostá jakékoliv politické afiliace, což je moje obrovská výhoda v tomto okamžiku. Stahla jsem si ze stránek investora některá jeho vyjádření, která jsou skutečně možná až úsměvná, ale také navozí další diskuze. Cílem projektu je kultivace stávajícího neutěšeného stavu oblasti Šostakovičova náměstí. Takže bych ráda v rámci teda svých připomínek dostala kontakt na to, kdo tu část, která je neutěšená, vlastní a požaduje, aby ji okamžitě uvedl do utěšeného stavu, protože je to jenom povinnost. Pokud takto jenom argumentuje a obrací se na městskou část, tak bych prosila, aby městská část by to se ohradila, nebo aby Šostakovičovo náměstí uvedla do utěšeného stavu, protože my tady odvádíme daně a máme na to právo. Jedná se o vytvoření veřejných zelených ploch. No to vůbec netuším, kde. Pokud se tam mám dneska něco zastavit, zelené plochy tam jsou, ale v podstatě už dneska fungují jenom jako komunikační prostor na cestě k metru. Víte, že tady byla udělaná studie, ve které bylo jasně řečeno, že Praha 13 by měla mít komunikační osu, tak aby lidé mohli volně procházet Prahou 13. A ten prostor, který je okolo Paprsku, je přesně jedna z těch radiál této osy, to znamená volný průchod k metru. Projekty ve smyslu prostorové a tak dále a tak dále. Navržená nová zástavba je souladu s IPR. No nejsem si tím úplně jistá, naštěstí věci se vyvíjejí, takže jste možná zaznamenali, že na IPR se objevil zcela nový návrh, který se bude teď projednávat. Je tam i příloha, tak příloha výšková regulace, v té příloze je poměrně jasné, že s žádnou výškovou výstavbou už tam podle tohoto návrhu nepočítá. Je to tam odstupňováno stupně šedě, možná se na to podívat. A s IPRu mi poslali i nějaké detailnější výpisy k tomu, takže ta situace podle té nové mapy se zcela mění. Já můžu konstatovat jenom, že bohužel teda za hlavní, tam pod Brdskou čtvrtí se bohužel objevil velký prostor k nové výstavbě, která má být až ke krtení, což mě jako občana teda taky absolutně netěší, ale nemůžu s tím asi nic dělat. Nicméně v tom novém návrhu IPRu to, že by tam byla podpora nějakých výškových budov nebo nějakých dominant, je úplný nesmysl. A další věc je, já jsem si ještě našla teda to vlastně, jaký byl původní záměr při výstavbě sídliště tady. A k tomu chci jenom konstatovat, tady je i z toho obrázku, který tady někde mám. No, tak ho potom naplňu, tady je ten dom. Tady je takový obrázek, který prostě je letecký obrázek toho území. Z toho obrázku je jasný několik věcí. Původní záměr, když se stavělo Stodůlky sever, tak bylo, že Stodůlky sever budou napojeny svým způsobem na staré Stodůlky. Určitě mnozí z vás tam také bydlí, pan starosta, když si uváděl, že tam musí pochází. Takže úplně původní, takže samozřejmě tato lokalita je naprosto dokončená. Je to uzavřený sídelní útvar a to, že je tam nízkopodlažní výstavba, je od začátku záměrem, protože ta nízkopodlažní výstavba tvoří naprosto jasný a srozumitelný přechod mezi tou nízkopodlažní výstavbou starých stodůlek a tím sídlištěm, s tím, že záměrem bylo, aby je dominanta byl kostel. Bohužel se nám tam mezi tím objevil Siemens, o kterém, jak jistě všichni víte, jednak naprosto zhyzdil horizont ke kostelu a jednak dostal cenu nejhnusnější stavba roku, myslím, že 2015. Vůbec v celé republice, tak doufám, že městská část nebude podporovat to, že by se podle této stavby mělo něco dále řešit. Další věc je, předpokládám, že některý z vás to tam znáte, víte, že Šostakovičovo náměstí tam funguje v podstatě jako náhorní plošina, že ty paneláky, které jsou okolo, tak tam jsou vysoký asi cca 6-7 pater, ale ty paneláky jsou asi o 5 metrů níž než ten paprsek, protože jsou zapuštěny vlastně všechny ty paneláky pod kopce. Tam se všude chodí po schodech. Tady někdo říká, že to není pravda. No tak vzhledem k tomu, že tam chodím několikrát týdně,
řešit. Já bych jenom poprosil věcně, aby probíhala ta diskuze, nereagujeme na sebe, nechme vždycky druhou hovořit řečníka. Tak jo, tak prostě ty, co tam chodí, já tam chodím teď naprosto pravidelně, vědí, že ty paneláky jsou všechny zapuštěný vlastně do kopce, taky všechny mají u sebe schody, což je úplně jasný důkaz toho, že tam prostě nebyla rovina. Ten paprsek tam funguje jako náhorní plošina, na které je občanská vybavenost. A poslední věc, ještě o které se zmíním znovu v té studii, která tady byla udělána, ale nakonec se tady nějak nedokončila, jak jsem se dověděla, je fakt, že v té studii jako jedna z největších hrozeb pro západní město, nebo jeho západní město je, že se bude občanská vybavenost to prostě tím účetím, že se tady budou místní stavět byty. To je tam stanoveno jako jedna z největších hrozeb pro další vývoj této městské části, takže bych byla ráda, aby jsme tohleto vzali na paměť. Jo. Ráda dneska odejdu s tím, že si nechám teda dát kontakt na toho, kdo tam má to zanechaný šost takovéčeho náměstí, případně, že městská část to požádá, aby tam teda zjednal nápravu. Děkuji. Děkuji a se mohu stotožnit se vším, co jste řekla, nemám s tím žádný problém. Paní Hulová. Dále... Paní Hulová. Dobrý den, já v podstatě nemám už co tomu co říct, protože paní všechno řekla za mě. Jedno je fakt, že Šostakovičovo náměstí je centrem, kde se setkávají maminky s dětma, chodí tam do cukrárny. Jediné, co tam ještě možná třeba chybí, tak jsou trhy, které tam měly kdysi být. Ale jinak spíš zrenovovat paprsek tak, aby byl k normálnímu použití a nepronajímalo se to zbytečně hernám a hospodám, které jsou tam čtyři. Úplně zbytečný. Děkuju, to je všechno. Díky, my naprosto s tím souhlasíme, nicméně tohle právě by mělo pak zaznívat na tom veřejném pojednání, které budeme iniciovat, aby jej uspořádal ten investor, protože on je skutečně on je majitelem, jiné jako městská část, on je majitelem, on má nějaký záměr. My se ho budeme snažit ten záměr jako zástupci vás občanů nějakým způsobem korigovat tak, aby to bylo smysluplné, ale zase vždycky to musí mít nějaké rácio, nejde říct, nebo jde říct, nechte tam zrenovované obchodní centrum a nic jiného nedělejte. Domnívám se, že pravděpodobně s tím bychom asi úspěšní nebyli, to jsem realista. Dále máme přihlášeného občana. Ano, pan Hrdlička. Dobrý den, pane starostovi ostatní. Já bych chtěl poděkovat vůbec za to, že memorandum vzniklo, to je určitě fajn, ale moje otázka zároveň zní, jestli vy jako radní, ti, co jste zastupovali občany, víte, jestli v tom memorandu jako je všechno, co ty lidi opravdu trápí, protože z mýho pohledu je to, o čem jako tady byla řeč a o čem byl ten návrh zelených brátů, nechci úplně mluvit za ně, když nemám blízko. Ale víme vlastně, jako co tam ty občany trápí. My vlastně několik let po sobě tady v rámci veřejných projednání jako občané říkáme, že nás trápí zahušťování výstavby, že nás trápí to, že developeři málo komunikují s vámi jako s radními, se samosprávou, s námi jako občany. A kromě toho, že nevidím žádný jako aktivní, proaktivní kroky radnice k tomu, aby se to nějakým způsobem změnilo, ale to by bylo na jinou diskuzi, tak vlastně v okamžiku, kdy ta radnice má jedinečnou šanci to změnit a těch lidí se dopředu před tím memorandem zeptat, tak to neudělá. A o to si myslím, jako že v tuhle chvíli jde. A můj konkrétní návrh třeba by mohl být k tomu memorandu, který je jistě fajn, že IPR, který tady pan starosta zmiňuje jako orgán, který vlastně na jednu stranu říká, hele, ta výstavba tam jako, jo, my pravděpodobně jako nebudeme rozporovat, nezakážeme. Zároveň doporučuje investorovi postupovat v souladu s nějakým participativním plánováním, dokonce mu tam dává odkaz i na tu participativní příručku, která v rámci toho IPR vznikla, a která předpokládá zahrnutí občanů ještě právě před tím, než budou zahájeny nějaké úřední a další kroky. Takže za mě třeba jako jedna z věcí, které by v tom memorandu mohly být, je, že požadujeme, byli bychom rádi, aby součástí toho jednání s občany nebyla nějaká jednostranná prezentace, že tam přijde, kde má představit, jak to vlastně bude a řekne, my máme všechno v pořádku, jako všechny normy splňujeme, ale že ty občany zapojí. Takže asi tolik můj vstup a konkrétně třeba návrh v tom, co by se mohlo memorandum objevit. Děkuji, tak my mimo jiné v rámci projednávání Agendy 21 a všech těchto setkání, které organizujeme na radnici,
tak se o to snažíme mimo jiné i proto bych vás chtěl informovat, jsme se stali vítězem programu Excelentní organizace za rok 2017, včetně mezinárodní ceny. V kostce bych chtěl jenom říci, že úřad městské části byl vyhodnocen i z hlediska komunikace s veřejností jako nejlepší státní instituce. To je černé na bílém. Nicméně, samozřejmě vždycky se dá něco zlepšit a já se domnívám, že právě to by mělo sloužit k tomu, že my teď vyzveme investora, tak jak už jsme ho vyzvali v tom memorandu ostatní, ale dobře, udělejme to ještě jednou a usnesením zastupitelstva, aby více komunikoval s veřejností a městská část se samozřejmě jako zástupce a účastník řízení tohoto jednání účastní. To samozřejmě ano, ale na druhou stranu, já chápu, vy se snažíte nám nějakým způsobem podsunout jako městské části, že my jsme ti, kteří to tam téměř staví nebo že to podporují, tak to přeci není. My jsme skutečně jedním z účastníků řízení, tak jako jsou to jednotlivá SVJčka a chceme hájit zájmy a názory občanů. Ty názory, které tady vznikly a byly zapracovány do memoranda, vznikly právě i ze setkání v rámci agent, ale umím si představit, že když bychom obešli konkrétní jednotlivé byty, tak co člověk to názor, každý řekne něco jiného, ale vy vždycky tu diskuzi musíte udělat nad něčím. Není možné hodit do placu prázdný papír a říct, podívejte se, teď si tady něco udělejte. Vždycky je potřeba tu diskuzi rozproudit, já jsem za to rád, že se to povedlo, to byl i záměr toho, že jsme podepsali návrh tohoto memoranda, respektive toto memorandum. A toto memorandum není smlouva. To je memorandum, kde je skutečně napsáno, že to nezakládá pro městskou část žádné vztahy k tomu, že bude podporovat povolení, vydání souhlasných stanovisek a podobně. A je možné v rámci dalších řízení a jednání tam zapracovat požadavky. Ale jak jsem říkal na začátku, ty požadavky musí být také vyslyšeny z té druhé strany, ze strany toho investora. Městská část zastupuje občany městské části, bude se tam snažit protlačit všechno, to, nebo maximum toho, co by si občané přáli, ale musí mít na druhou stranu toho partnera, který to bude chtít zapracovat, respektive bude ještě schopen něco takového zapracovat. Takže já myslím, že nejsme v rozporu nikdo tady jako jo, nad tímto tématem. Pan zastupitel Murňák technicky. Dobrý den, já bych chtěl jenom říct, že vy tady říkáte, že jste proti zástavbě, tak proč třeba, když je třeba ten dům bytový Alfa na Mukařovského a Beta, tak tam jste vlastně souhlasil s převodem toho pozemku jakoby tomu investorovi z hlavního města. Takže to mě není jasné. No, tohle z toho, buď vám to není jasné, nebo záměrně neříkáte pravdu. Bytový dům Alfa, který má vzniknout nad zimním stadionem a není to teda součástí projednávání, veřejné projednání záměry OC Paprsek, tak městská část Praha 13 nikdy nesouhlasila s výstavbou a právě striktně říkala, nesouhlasíme s žádnou výstavbou. Dostalo se to na odvolání na hlavní město Praha, znovu říkám, v tomto volebním období. Hlavní město Praha nám to vrátilo s tím, že nemáme nárok, že musí stavební úřad vydat stavební povolení. A my jsme souhlasili jenom s tím, že když už tam ten barák má být, takže souhlasíme s převodem jedné části pozemku, na které ten investor vybuduje park. To je jediné, co se nám povedlo vyjednat. Takže buď nevíte, o čem hovoříte, anebo mluvíte nepravdu. Pan zastupitel Hovňák. On z toho pozemku by tam nemohl stavět. To není absolutně pravda. Není to absolutně pravda. Tak, dále do diskuze nemám. Ano, ještě přihlášen k návrhovému výboru. Ještě máme jednoho občana, pana Baláše. Dobrý den, jak poslouchám pana primátora, tak jsem si všiml, že se... Podrážky, že se už jako opakuje z minulých zasedání, kdy se zase opakoval příklad dvou věží. Ale rád bych řekl, že sama Praha řekla, že je to výjimečně možné. A tím bych chtěl říct, že výjimečně možné považuji za to, že bude souhlas s veřejností a s tím, zdali je to v zájmu Prahy. A dále bych chtěl říct, že podle toho projektu, tak všechny veřejné parkovací stání, kterých je tam 31, tak úplně nevím, jestli tam budou zachovány.
a dále ty obyvatele, který tam přivedete, tak to myslím, nebo je jasný, že to povede k zhoršenému životnímu prostředí. Protože tam budou garážové stání, zvýší se tam frekventovanost aut z důvodu toho, že tam budou muset zajíždět ty lidi, kteří tam bydlejí. A myslím, že to není i v zájmu jakoby města v už tak zastavené oblasti to dál zahušťovat. Dále Česká republika se zavázala Evropské unii, Evropská unie zavázala jakoby všechny členské státy k tomu, aby zlepšovali životní prostředí v oblastech, které už jsou znečištěné. Což tady ta část Prahy určitě a výstavbu tohoto se určitě to prostředí zhorší. A nerozumím tomu, proč vlastně funkční komplex by se měl de facto zbourat, rozmlátit, roztřištit na prach a vytvořit tam z nových materiálů vysokou budovu, jako proč, když ta budova existuje a je funkční, proč by měla být de facto ničená? Já s vámi v zásadě zase souhlasím téměř se vším, ale pro vysvětlenou. Za prvé, městská část nic nestaví. Ten objekt jako takový je soukromý. Ten patří soukromé firmě, která tam má nějaký záměr a v uvozovkách, pokud to bude v souladu se zákonem, tak jestli ho rozstřílí nebo odletí letadlem ten objekt, tak je to věc toho soukromého investora, pokud je to v souladu se zákonem. My jsme tady od toho, abychom dodržovali nebo dbali na to, aby ten zákon a ty vyhlášky byly dodržovány. Mohou se nám ty vyhlášky nelíbit. To je pravda a nelíbí, v řadě případů nelíbí, ale na druhou stranu je to tak, že my tady jsme s vámi v kontaktu, my se snažíme diskutovat, ale pak máme ty nadřízené orgány, které od stolu rozhodnou to, co jsem vám tady četl, může se nám to nelíbit, ale musíme, nebo ten státní orgán, který vydává územní rozhodnutí, případně pak stavební povolení, musí postupovat v souladu s tím zákonem. Což na druhou stranu nechci říkat, že je špatně, to je samozřejmě dobře, protože žijeme v právním státě. A toto je celé. A teď hovořil jste asi o výjimečné přípustnosti. V tom stanovisku IPRu se hovoří o výjimečné přípustnosti ne z hlediska výšky nebo hmoty toho objektu jako takového, ale o případné výjimečné přípustnosti rozložení poměru bytů a nebytových ploch. To znamená, že 60% jedné té funkční plochy, ať už obchodní nebo bytové, že by to nemělo překročit 60%, že by tam nemělo být v celém tom objektu více jak 60% jedné z těch funkcí. A je otázkou, jestli bude potom stavební úřad a orgány státní správy k tomu přihlížet, jestli umožní tu výjimečnou přípustnost nebo neumožní. A ještě bych chtěl říct, my stále hovoříme o projektu. Já se přiznám, že já jsem ještě jako starosta žádný projekt neviděl. Sem přišla pouze hmotová studie, která je součástí tohoto materiálu. Dokonce jsem viděl, že tady běhá i zástavba celého toho objektu. Nicméně je třeba říci, aby bylo uvedeno na pravou míru. Podle mých informací Trige mají vlastníkem pouze toho objektu od poloviny, kde je norma, směrem k poště. Na tu druhou stranu, tam je jiný vlastník, který nepředložil, ani jsem s ním nikdy nejednal, nebylo tady jednáno, že by tam něco chtěl dělat. Ale už tady běhá nějaká studie, kde už i ta druhá část je zastavěna. Takže já vím, že zejména občané nemohou rozlišovat, jestli to, co mezi nimi běhá, je nebo není pravda. Ale jinak bych skutečně doporučil webové stránky buď městské části, ale tam toho v tuto chvíli mnoho není, protože my tam opravdu nic jiného, než je tady v zastupitelstvu nemáme. A případně webové stránky Trigemy, kde je ten projekt nějakým způsobem rozpracován. Technicky pan zastupitel Murňák, potom do řádné rozpravy pan zastupitel Dlesk. Mě by zajímalo, pokud investor uzná, že je to v rozporu s územním plánem a bude požadovat změnu územního plánu a stanovit koeficient na větší odlažnost, tak jak se k tomu postaví rada městské části? No tak začnu takhle. Vy chcete vědět dopředu něco, co vůbec není a nenastalo. Jo? To by taky mohl se zeptat na cokoliv, co v budoucnosti by mělo být na ruzinském letišti. Já to opravdu nevím, ale zase by vám mohu říci, že po zkušenosti ohledně změny územního plánu
Městská část za dobu mého působení souhlasila dvakrát pouze se změnou územního plánu. Jedna byla na bývalém škvárovém hřišti ve Studulkách nad spolkovým domem, kde vznikly rodinné domy. Tam jsme s tím souhlasili jako účastní řízení někdy před 10, možná 12 lety. A jedna změna územního plánu byla právě nad zimním stadionem, kde městská část požadovala jako iniciátor změnu územního plánu na zeleň. Bylo to schváleno zastupitelstvem hlavního města, čili z obydné plochy my jako městská část jsme iniciovali změnu z obytné plochy na zeleň, to znamená ta plocha mezi zimním stadionem a stanicí metra Lužiny. Hlavní město, včetně zastupitelstva hlavního města, toto schválilo, prošlo to. Ten vlastník pozemku se odvolal k nejvyššímu správnímu soudu a nejvyšší správní soud tento náš požadavek nebo tuto naši změnu shodil s tím, že jsme znehodnotili investorovi, respektive soukromému vlastníku pozemek. Tak to jsou dvě změny územního plánu, které si vybavuju za těch 15 let. Takže já za sebe mohu říct, že pokud by investor přišel s tím, že chce měnit územní plán, tak za sebe říkám, že souhlasit v žádném případě nebudu. Na druhou stranu nechci predikovat, ale já si myslím, že žádnou změnu územního plánu ani nebude chtít, protože ta změna není potřeba podle toho všeho, co tady máme. Takže to je to, co k tomu v tuto chvíli je relevantně mohu říci. Pan zastupitel Blesk do řádné rozpravy. Dobrý den, děkuji za slovo. Já jsem se chtěl tady, už jste mě trošičku teď odpověděl tím, že jste řekl, že ta druhá část paprsku je jiného vlastníka, to jsem teď nevěděl. Já jsem se chtěl zeptat původně, ale tak zeptám se i teď, ta průluka mezi těma dvěma objekty, tam je veřejná komunikace, včetně cyklostezky. Chtěl jsem zeptat právě, čí to je majetek, tato průluka. V případě, pokud je to té trigemy, tak jestli je tam nějaký věcný břemeno na tu cyklostezku. Takhle z hlavy vám nedokážu odpovědět, čili odpovíme písemně, jak v memorandu je cyklostezka plus přechod, nicméně z hlediska vlastnických vztahů to necháme, aby majetek vytáhl. Já to nevím z hlavy, opravdu to nevím. Takže oni počítají s tím, že cyklostezka zůstane zachována? My jsme v tom memorandu, které... Že v té vizualizaci je tam nějaký strom prostředka. Tak, říkám, je to jakási hmotová studie. Já předpokládám, že projekt bude potom diametrálně odlišný, ale tady mám memorandum. Na vlastní náklady, aby v lokalitě vedle objektu byl přechod pro chodce a jízdní pruh určený pro cyklisty, ale z hlediska toho majetkového a dalšího projektování to prostě nemáme ani nevíme. Jo. Skutečně tady je jenom ta hotová studie. Ještě technicky pan zastupitel Morňák. Tady se paní občanka ptá, že jestli je v plánu ta pošta jako vyzůrat, nebo co s ní je plán. To není už paprsek. Znovu cituji. Za první, objekt pošty je České pošty. Majetku. Paprsek, který by se měl představovat, je trigemy. Městská část memorandu říká, investor zahájí jednání s Českou poštou bez zbytečného odkladu po podpisu tohoto memoranda a v té souvislosti bude přednostně usilovat, aby část přízemního prostoru objektu byla za standardních tržních podmínek k dispozici České poště za účelem zřízení pobočky pošty, jakož aby došlo ke zvýšení počtu parkovacích míst pro klienty pošty v rámci projektu. Strany respektují, že Česká pošta nemusí využít nabídky investora. To je jediné, co tam je vůbec o žádný bourání, změně, přesunu. Nic takového není. Jo. Takže investor pravděpodobně jedná s ním, a to byl náš požadavek za prvé, aby pošta byla zachována a aby pokud možná byla v lepším prostředí. Ale jestli ten objekt je v majetku pošty.
nikdo neuvažuje, nevíme o tom, že by někdo chtěl rušit poštu, bourat poštu. Tak, dále do rozpravy k tomuto materiálu. Není nikdo přihlášen. Já se zeptám, jestli předkladatelé se ztotožňují s úpravou toho usnesení, kdy by ho přečetl pan zastupitel Bobisu. Takže pod římská jedna žádá radoměstské části, aby vyzvala v závodce požádala investora k uspořádání veřejného projednání k záměru přestavby OC Paprsek, cílem představit svůj záměr, podepsané memorandum o spolupráci s městskou částí a po diskuzi k termínu k 31.3.2018. A potom, jo, k 31.3.2018 a potom by bylo teda uspořádat, potom by pokračovaly ty následující dva body, jestli jsem to dobře zaregistroval. Zaregistroval žádné dva body, jeden jenom je tohleté, dobře, takže tento bod a ostatní... Jsou lidi připomínky veřejnosti přihlášky na nic bezprávno zapracovat i formou přílejky schválení memorandum. Můžeme takto hlasovat o tomto návrhu? Dám o něm hlasovat v případě, že byste požadovali hlasovat o tom vašem, jak by se o něm hlasovalo jako o původní návrhu. Takže budeme hlasovat o tomto návrhu, které bylo předneseno návrhovým výborem, s kterým se ztotožňuji. Budeme hlasovat, kde je prosím pro, proti a zdržel. Prošlo jednomyslně, čili jak jsem signalizoval, není tady žádný rozpor. Takže domnívám se, že o tamtom původním návrhu není třeba hlasovat. Tak a dalším bodem máme, to je bod dvě, petice, která přišla minulý týden oficiálně na radnici, projednána radou v pondělí, předložená petice občanů Ne nové zástavbě na Šostakovičově náměstí, kde je v té petici dostatečně zdůvodněno, proč byla podepisována. My bychom ji jako zastupitelstvo vzali na vědomí, protože s těmi body v zásadě pracujeme. Víme o nich, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Opět všichni pro, takže zase žádný rozpor, všichni napříč politickým spektrem mají úplně stejný záměr. Já velice děkuji. Budeme pokračovat dále a tím bodem je, teď já nebudu ty čísla si říkat správně, budu říkat spíš názvy, protože tady nemám přečíslované. Rozpočtové provizorium městské části Praha 13 na rok 2018. Standardní materiál v tom smyslu, že my bychom byli připraveni a schopni přijmout řádný rozpočet, nicméně musíme vyčkat přijetí rozpočtu hlavního města Prahy, pak vydržet termíny, aby dostatečně dlouho náš rozpočet visel na úřední desce. Nepodařilo by se to stihnout, proto bychom leden a začátek února byli v rozpočtovém provizoriu podle zákona a v únoru, začátkem února na řádném zastupitelstvu bychom schvalovali rozpočet. Otevírám rozpravu k bodu rozpočtové provizorium, uzavírám rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Změna finančního, jo. Pro 29, děkuji. Bod číslo 2, změna finančního plánu zdaňované činnosti městské části Praha 13, včetně správcovských firem, kdy vedeme na vědomí změnu finančního plánu s dostatečným zdůvodněním důvodové zprávy. Otevírám rozpravu, který je přihlášen pan zastupitel Zeman. Trochu mě zaráží jako nízké čerpání nákladů údržba opravy. Nevím, tam nehrozí zhoršování technického stavu budov. Podle našich informací od správcovské firmy by nemělo dojít ke zhoršení. Tak, dále do rozpravy nikdo. Končím rozpravu po zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 28, nikdo proti 5 se zdržel. Děkuji.
Dalším bodem 5 je rozbor hospodaření městské části Praha 13 za první až třetí čtvrtletí účetní závěrka. Opět standardní materiál, kdy potom další za celý rok půjde na dalším zastupitelstvu. Čerpání i výdaje, jaké důvodové zprávy jsou v normě, s tím, že materiál prošel finančním výborem a je takto radou navržen ke schválení. Otevírám rozpravu, které je přihlášen pan zastupitel Zeman. Dobrý den, trochu souhlasím, že hospodaření nejsou žádné velké výkyvy proti schválenému rozpočtu, leč některé věci tam pohledu na trochu problematicky. První věc je ta, že se vážně problém dostal podnik Kozel, naše rekreační zařízení, dokud tak, že mu hrozilo odpojovat elektřiny a jak si ta finanční pomoc ta přišla v hodině 12. a myslím, že jako tak daleko to dojít nemuselo při trochu prozíravějším postupu. Druhá věc, samozřejmě cením, že tam byly některé numerické chyby v těch číslech. Třetí věc, jsou to některé granty, nikoli malé a nevýznamné, které prakticky nejsou čerpány. První věc, když na straně 5 důvodové zprávy na posledním dobí prostředku ve školství 4 miliony čerpána půlka. Druhá taková věc, o dva body níž na podporu činnosti nestátních neziskových organizací způsobících na hodně městské části, částka 1 100 000 nečerpána vůbec transfer. Podobně na spor stejná částka. Další věc, na straně 6, na protivou prevenci je 80 000 čerpám po 12 000. Myslím, že to je velice málo. Na kulturu, školství, zdravotnictví a sociální oblast o dva body níž transfer 2 600 000 nečerpá vůbec. Nerozumím tomu. Ptám se teda, jako, jestli jaká je situace, jestli nerozumím ty transferové vrace. Další bod na straně 5. Tam se podpora škol formou projektu zrušeného vykazování 12 milionů a nějaký drobný. Co to je za peníze? Respektive, a na co jsou použití? Teď v kapitola 6, kultura, sport a cestovní ruch, stále jsme v situaci, kdy celku velice kvalitní stop nás stojí pouze poměrně málo, že co několikrát naše televize, tak tam vůbec se s tím dokrát spokojím být nemůžem. A konečně na straně 7. Rekonstrukce listovací klasických bojů a nákupu požární techniky, transfer cimbory čerpá na 113 000 a hospodářství čerpání 41 milionů, respektive 42 na zhruba třetinu rozpočtu. Myslím, že to je trochu málo. Za úspěch považuji výstavbu a dokončení nové mateřské školky u stromu rekonstrukci někdejšího sportcentra a v této souvislosti bych požádal jako o její vyúčtování, myslím, že už by to mohlo být uzavřený. Nemusí to být hned, ale jako o nějakou. Děkuji za pozornost. Děkuji, já budu poměrně stručný, protože všechno toto bude vypořádáno ve čtvrtém čtvrtletí do konce roku a sadu působení. Tady jsme nikdy nevraceli peníze zpět, takže bude to všechno. A stejně tak vyúčtování mateřské školy u stromu, tam tím, že máme peníze z hlavního města, tak probíhá doúčtovávání, které bude do konce účetního období děláno. Dále do rozpravy k materiálu rozbor hospodaření. Nikdo není přihlášen, kdo zazněl zvukový signál, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, ať se zdržel. Pro 22, proti nikdo, zdrželo se 11. Děkuji. Dalším bodem jsou rozpočtové změny za měsíc říjen a listopad. Otevírám rozpravu pan zastupitel Murňák, poté pan zastupitel Petříček. No. Já tady koukám na to rozpočtové opatření ohledně YouTube, Instagramu a tak dále. Kdyby mě zajímalo, kdy ten YouTube kanál bude otevřený, pak
jsem samozřejmě rád, že jsme byli vyslyšeni, že se změnila smlouva s televizí, že konečně už vlastníme autorská práva, tak za to bych chtěl poděkovat paní Vigerový za to, že si nás vysvětla a tohle to v tom prosadila. Nemám teď přesně v hlavě, kdy by to mělo fungovat, ale bude vám odpovězeno paní tiskovou písemně o tom, jak je to tam v objednávce, respektive ve smlouvě. Pan zastupitel Petříček, děkuji. Dobrý den. Já bych se lehce chtěl zeptat rozpočtové opatření na podporu Stodůlky Praha Běžická škola, jestli je to ten projekt využívaný, jaká je tam nějaká účast, kterou jsem se chtěl podívat. Je to v centrálním parku, kdy jednou týdně vlastně pod dozorem odborného trenéra probíhá běhání. Já sám jsem se zúčastnil nikoli jako běžec, protože to bych tady dneska už asi nebyl, ale nebyl jsem se tam podívat a je to poměrně hojně využíváno. Dobře, děkuji. Díky. Paní zastupitelka Todlová. Za to se poslanecké sněmovně vyučovalo. Tak, pan zastupitel Prahus teď. Ale toto byl opravdu omyl. Já jsem chtěl jenom dobrý den pro všechny, popřát krásný advent a chci potvrdit, že ta běžecká škola funguje a funguje perfektně a tam chodím běhat jako už 2 roky a skutečně každé úterý tam běhají s lampičkama a opravdu jako pevně trénují. Pan zástupce starosty Zeman se hlásí o to, že to byl jeho nápad, prosím vás, jo, tak já to musím říct, já bych s ním nevydržel. Takže byl to nápad pana místostarosty Zemana. Tak, dále do rozpravy k tomu rozpočtovým změnám. Nikdo se nehlásí, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 22, nikdo proti 11 se zdrželo. Děkuji. Dalším bodem je informace o výsledku zhodnocení peněžních prostředků. Standardní materiál každé zastupitelstvo zde předkládáme, aby bude pohyb na účtech. Otevírám rozpravu, kterou uzavírám a budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti a kdo se zdržel. Děkuji. 33 pro. Dalším bodem je uvolnění finančních prostředků na akci rozšíření parkovacích míst Belušova. V důvodové zprávě je popsáno, že tuto akci plánujeme už poměrně dlouho. Zastupitelstvo již v roce 2013 souhlasilo s tím, aby v případě nějakých úspor došlo uvolnění finančních prostředků na tuto akci. My jsme z důvodu čistoty chtěli i, aby to prošlo tímto novým zastupitelstvem, aby o tom bylo informováno. Čili chtěli bychom zrealizovat rozšíření parkovacích míst v Berušové ulici. Mělo by to jít zhruba od 59 parkovacích stání. Stavební povolení máme vydáno, musí proběhnout samozřejmě soutěž a zmíněné finanční prostředky jsou uvedeny v materiálu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Kdo se nehlásí, pan zastupitel Zeman. Nemám celku nic proti stavbě toho parkoviště, akorát ta cena byla docela vysoká a ta rezerva taky finanční. Je třeba si uvědomit, že to není parkoviště na, vychází za plý z projektu a není to parkoviště na Zelené Louce. Je to uvnitř sídliště, kolektory, přeložky, stromy. Nedá se čistě jenom spočítat fotbalové hřiště, vidět počtem míst. Prostě je to drahé, na ohradě to bylo ještě dražší, ale prostě to je realita, když se staví uvnitř stávající zástavby nebo upravuje uvnitř stávající zástavby. Paní zastupitelka Brhová, pak pan zastupitel Opatřený. Dobré dopoledne ještě. Já jsem chtěla jenom krátce vysvětlit, proč se většinou asi zdržíme, nebo někteří budou proti, a to z toho důvodu, že tam byla jaksi nevole zase těch místních. Nevím, tam vlastně byly výhrady vůči tomu, jestli ty náklady a přínosy jsou v nějaké rovnováze. Pravda je, že to je zásah do zeleně, což se dá očekávat, že pokud se třeba rozšiřují ty parkovací místa, tak to je někdy nezbytné. Nicméně to, co už tady zaznělo, je to nákladné.
a je otázka, jestli když už prostě zasahujeme do zeleně, jestli potom mít třeba cestou opravdu těch parkovacích domů, kdy už to místo více zužitkujeme. Čili to jsou ty důvody a ty pochybnosti, které tam máme. To je přesně o tom, pak ještě veřejnou debatu bychom mohli udělat na to, protože co člověk to názor, toto je, řekněme, rozhodnutí, které si myslíme, že je smysluplné, jako vedení, jako koalice, v případě, že občané pak usoudí, že smysluplné není, tak nám to spočítají ve volbách. Nicméně ohledně té zeleně bude tam probíhat náhradní výsadba v těch místech, kde by došlo k kácení nebo něčemu takovému. Vždycky je to prostě pro a proti. Někdo to chce, někdo to nechce a musí mít člověk politickou odvahu a zodpovědnost to udělat a ne pouze bez dřeze hovořit o tom, jestli ano nebo ne. Paní zastupitelka Arnoštová. Dobrý den, já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli těch 17 milionů je strop, anebo třeba ještě pak ten, kdo to tam bude opravovat nebo rozšiřovat, přijde s nějakým dalším více náklady. Já jak vidím, tak i podle důvodové zprávy je tam rezerva, která je poměrně je na hranici jakoby právě proto, abychom, aby to bylo pokryto. Samozřejmě nemůžeme vyloučit nadále nějaké události, ale to nepředpokládáme. Ale v rámci té rezervy je počítáno s tím, že ta částka by neměla převýšit to, co je tady navrhováno. Děkuji, pan zastupitel Bobisud. Já bych jenom chtěl říct, že jsme před několika lety se absolvoval na toto parkoviště ještě s panem kolegou Neckářem jednání s panem Majerem a s panem Skondrejsem. Bylo to opravdu uchvatné jednání, kde pan Majer napřed souhlasil, pak nesouhlasil, pak souhlasil. A vím, že závěr byl z toho, že bude za jedním společenstvím vlastníků, co na té druhé straně, a že je bude přesvědčit, aby si to dali na přezahrádky. Ale vím, že se tam neodvážil ani dojít. Takže jenom říkám, že veřejné projednání k tomuto bodu bylo, teda se zástupci občanských sdružení proběhlo tuším před 4 lety. Děkuji, pan zastupitel Braus. Děkuji. Já bych chtěl upozornit ještě na vazbu na tu sportovní halu tam, protože řada těch míst může být využívána potom, přestože budou vybudovány na nápady městské části vlastně lidma, který tam budou obsazovat nějakým způsobem, že ty parkovací místa, které vybudujou, čili buď, aby teda ten vlastník té haly nějakým způsobem řešil to své parkování, a nebo teda jako zase zvážit nějaký rezidenční parkování. Děkuji. Zastupitel, místo starosta Zeman. Takže dobré dopoledne, dámy a pánové. Já jsem se přihlásil a teď vlastně zároveň odpovím. Co se týče té haly, tak oni sami samozřejmě musí, jak ze zákona, tak i z vlastního zájmu počítat rozšíření parkovacích míst vzhledem tak, že by se rozšířila kapacita té haly. Nicméně, já jsem vám chtěl říct jednu věc, my se tady celou tu dobu bavíme o něčem, co již bylo zastupitelstvem schváleno. Nyní se mluví pouze o tom, že v zásadě za to ze slušnosti a z nějakého takového normálního logického fyzu jsme to předložili novému zastupitelstvu, respektive refreshovali jsme ten materiál, který byl ovšem už ve svém záměru schválen v této podobě. To znamená diskuze, primární diskuze o tom, zdali ano nebo ne a jak, považuji za tom ze svého hlediska hlad, protože nikomu neupírám možnost k tomu, aby se tady k tomu vyjádřila. Opravdu byla to věc, která zde již jednou byla diskutována, byla dokonce odvolána odvolacím orgánem, nám vrácena zpět jakoby s tím, že odvolání bylo neoprávněné. To znamená, veškeré argumenty, které zazněly proti tomu, respektive proti té výstavbě, které samozřejmě hovořily i mimo jiné o věce, které zde byly nyní zmíněny, tak byly potom následně nepotvrzeny, respektive potvrzeny jako neoprávněné z hlediska odvolacího orgánu. Děkuji. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Takže pro 29, proti 1, 4 se zdrželi. Dále následuje bod veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace. Číslo té dotace je složité, má to tam napsané.
Takže bych rovnou otevřel diskuzi. Hlásí se pan zastupitel Zeman, prosím. Jenom malé upozornění. Granty byly prý zrušeny zákonem. Tady se píše o grantech, ale je to prý smlouva z vyššího. Tam skutečně je ten, ten výraz grant byl jakýmsi způsobem zpochybňován, nicméně běžně se používá na různých úřadech nadále. Mně to dokonce přijde i logičtější, ale je to slovíčkaření, ale jak říkáte správně, ta smlouva přišla s nařízeného orgánu, to znamená, my nemáme co měnit slovosledy nebo nárazovat jeden výraz druhým. Přijde mi to, i mně to přijde hloupé, že se vůbec zrušilo slovo grant, protože mi připadalo poměrně vystížené a nahrazovat jakýmisi novosledy, ale tato v České republice od doby, kdy se česká země, ve které jsem se narodil, nazývá Českem, tak jsem se na to už zvyknul. Následuje pan místo starosta Jaroš, prosím. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Bych to upřesnil, že potom už tedy jaksi ta samotná smlouva se jmenuje veřejnou právní smlouva o poskytnutí dotace. Jo, nicméně takhle to přišlo z magistrátu, že oni to vidí grant dotace, ale po právní stránce potom ta smlouva zní na poskytnutí dotace. Děkuji. Ano, takže pravděpodobně dokonce je lapsus nějakého úředníka, který to sem posílal. Smlouva bude už ve správném textu. Dále nevidím, že by se někdo hlasil do rozpravy, takže nechám pro pozaznění zvukového signál hlasovat. Prosím, proti zdržel. Děkuji, pro 31 proti nikdo, nikdo se nezdržel. Bod byl přijat. Dále následuje místní akční plán, tuším. Pardon, já se omlouvám. Jak se to přečíslovalo, tak teď jsem o tom trošku zazmatkoval. Takže veřejná správní smlouva o poskytnutí dotace, zase číslo bleble. No to je hrozný to číslo, nevím, proč to nenazval normálně, ale níž. Takže otevírám rozpravu, prosím. Nevidím, že by se někdo hlasil, takže dávám hlasovat, kde prosím pro, proti, zdržel se. Dalším bodem je místní akční plán rozvoje vzdělávání pro Prahu 13, ke kterému se dostane přílohou CD. Takže otevírám v tomto bodu rozpravu. Končím rozpravu. Paní zastupitelka Drahová, prosím. No, děkuji za slovo. My jsme před časem vlastně trochu apelovali, aby právě tenhle ten bod jsme na zastupitelstvu tady jsme měli, aby jsme ten místní akční plán projednali i zastupitelstvu. Já určitě vítám, že jsme to dostali, koukala jsem na ten dokument, který je poměrně obsáhlý a měla jsem jenom několik jako postřehů k tomu. Určitě jsem zaznamenala, víme, že to tak je, že pracovníci v těch školských zařízeních vítali, že tohle to tady vzniklo a to takovým nějakým způsobem kvalitativně minimálně zlepšilo formu spolupráce mezi různými školskými zařízeními. Ale vlastně z toho materiálu, z té analytické části, vyplývá, že vlastně by tady mělo v dohledné době narůst 2314 bytů, což je poměrně dost. Zároveň se uvažuje o tom, že to je vlastně nějaký krátkodobý nárůst, protože skutečně musíme se připravit na to, že dejme tomu od roku 2025 začne tady místní populace se stárnout. Takže jde o nějaké krátkodobé řešení tohoto této situace. Tam mě zaujalo to, že vlastně se nepočítá zatím, když se hodnotí kapacity stávající školských zařízení, tak se spíš uvažuje o tom, pojmenovává se tam tedy, že jsou nedostatečné kapacity základní školy v školí, čili jsem se chtěla zeptat, jestli se skutečně výhledově počítá s nějakou výstavbou základní školy, jestli to je součástí toho místního akčního plánu. Stejně tak vlastně se tam mluví o tom, že nebudá se předpokládat, že bude narůstat právě mladé rodiny na území toho západního města.
Chtěla jsem se optat zase opět, mám pocit, že se nepočítá s tím, že by se stavěla nějaká školský zařízení na území západního města, čili jestli to tak je nebo ne, protože spíš ta úvaha, která tam měla pocit, že tam jako zaznívá, že by se šlo cestou vlastně navyšování kapacit těch stávajících jako školských zařízení. Pokud by ta poptávka byla, takže bychom v podstatě spíš usilovali o to, aby se zvyšovalo povolený počet dětí v těch základních školách nebo mateřských školách. Což nevím, jestli je úplně to šťastné z hlediska třeba těch dětí, jestli jako mít. Zajímavé mě teda, jestli to takto je a jestli skutečně se neuvažuje třeba o nějakých jako posílení z hlediska té školské infrastruktury. Potom další věc, která mi přijde, že tam je, o které se tam mluví, ale ne úplně, měla jsem pocit, že se to zcela jako jasně řeší, je narůstající počet cizinců vlastně na naší městské části, kdy se očekává, že vlastně to je další nápor i pro ty základní mateřské školy, základní školy, kde vlastně větší počet cizinců je a jestli k tomu nějaké stanovisko nebo nějaká opatření, která jsem třeba přehrála. A poslední, co jsem tam tak zaznamenala, když se hovoří o volnočasových aktivitách a těch rozvoji zařízení pro volnočasové aktivity, uvítala jsem, nebo jsem ráda, že tam je i otázka té ekologické výchovy, ale jedná se zejména o školskou, ekologickou výchovu na školách. A vlastně mně přijde, že pořád je nedoceněno i to silnou stránkou městské části, a to, že tady v městském přímo teda sousedí nebo zemí okraje, prostě Prokopské a Dalejské údolí, to se týká i Řekory, a že třeba se v tomto materiálu neobjevil nějaký záměr nějakého centra ekologické výchovy, který víme, že je v Praze málo, že v tomto segmentu jako v Prahy v podstatě chybí. A proč by nemohlo být zrovna Prokopském nebo Dalejském výchovy. Takže, a proč by to nemohli jako z Praha 13 vlastně podporovat. Tak to je jenom pár připomínek k tomu, jinak děkuji za ten materiál. Prosím paní místostarostku. Takže hezké poledne všem. Já doufám, že teda paní Drnové odpovím ve všem. Já jsem si teda postupně dělala poznámky. Takže co se týká kapacity škol, tak jak bylo řečeno, samozřejmě čeká se tady další výstavba, zejména v oblasti západního města. Víte, že pokud se podíváte na územní plán, tak tam se počítá s modrou plochou, to znamená na VVčko. A samozřejmě my učiníme veškeré kroky pro to, aby naše děti měly kam chodit do základních i mateřských škol. Můžu jenom pro informaci říct, že v této oblasti byly naplánované dvě mateřské školky a jedna základní škola. A budeme vyvíjet v tomto velké úsilí, aby tomu tak bylo, ale opět upozorňuji na to, že řada těch pozemků opět je v soukromých rukách. Co se týká environmentální výchovy, já bych jenom tady odkázala na výroční zprávu. Já se nedomnívám, že by na našich školách byla nějakým způsobem podceňována environmentální výchova. A navíc ještě myslím, že naše děti ze základních a mateřských škol budou mít obrovský prostor, kam chodit, protože se bude rekonstruovat záchranná stanice v Jenonicích, kde právě má být obrovské právě výukové středisko. Takže tady myslím, že bude další prostor pro zkvalitnění této výchovy. Nárůst cizinců samozřejmě z logiky věci, ano, vím, že na některých školách máme vysoké procento cizinců, ale jsme na to připraveni a hlavně v rámci vlastně, teď to řeknu, trošku se k tomu vrátím, i ten MAP monitoruje tuto situaci a dává i návod, jak ji řešit. Je tady forma prostě různých šablon, do kterých ty školy vstupují, ať už mateřské, tak i základní, výuka českého jazyka a podobně. Ještě se
něco zapomněla? Nezapomněla. Děkuji. Pan zastupitel Zeman technicky. Jenom jednu věc. Dalinským údolím působila dlouhá léta Tereza z Družení pro ekonomickou výchovu. Bohužel ten domeček byl paralizovaný rozhodnutím hygienika před jistým počtem let a od té doby nelze používat a nedá si říct, chce tam normy pro obytnou zástavu, který tam nelze dodržet. Děkuji. Děkuji. Paní zastupitelka Helikanová. Včera se v tisku objevila zpráva, že společnost SCIO plánuje ve studiulkách založit už od roku 2018 základní školu a lyceum. Tak se chci zeptat, jestli to je věc, která je nějak koordinovaná, připravovaná plus městskou částí, jestli nějak bude zakomponovaná do těch plánů. To je jedna otázka. A druhá, jestli víte o tom, kde třeba by to mělo být, jestli se to netýká právě té oblasti kolem Paprsku nebo naopak té nové části. Byli jsme osloveni touto společností v minulosti, ale vzhledem k tomu, byli jsme osloveni, jestli nemáme nějakou volnou kapacitu na zřízení tohoto zařízení. Odpověděli jsme, že ne, protože skutečně nemáme žádnou kapacitu. Naše školy jsou naštěstí zaplať pánbů obsazeny našimi žáky. Čili pokud tato společnost si našla v rámci nějakého privátního projektu něco, tak je to možné, ale není to v kompetenci nebo neprojednává se to s městskou částí. Děkuji. Dále do rozpravy nikdo. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro nikdo, proti nikdo se nezdržel, děkuji. Dalším bodem je personální výměna ve výboru pro výchovu a vzdělávání. Je to psáno v důvodové zprávě a usnesení. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Jo, bodem číslo 13 je dodatek k zásadám využívání sociálního fondu zaměstnavatele, kde se upravuje finanční částka na pojištění a na stravenky, tak jak bylo projednáno i s zástupci sociálního fondu. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro, děkuji. Dalším bodem 14 je prodejně bytové jednotky, včetně spoluvlastnictví, bez seznamu. Obdobný materiál máme téměř každé zastupitelstvo. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, jako se zdržel. Pro, nikdo proti, zdrželo se 13, děkuji. Dalším bodem je uzavření smlouvy o smlouvě budoucí řízení věcného břemene na pozemku 2908/2 na vložení zemní sítě, standardní materiál, otevírám rozpravu. Končím rozpravu, budeme hlasovat, je prosím pro, proti, zdrželo. Pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Dalším bodem, který nahrazuje stažený materiál, je materiál, který byl na stůl veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace mezi městskou částí a hlavním městem. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Jo, prosím, pro, proti, zdržel. Pro 32, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Děkuji. Bodem číslo 15 je uzavření smlouvy o smlouvě budoucí řízení věcného břemene zase na kabely. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Hlasujeme. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji.
Volím číslo 16 je revokace usnesení a uzavření smlouvy o zřízení služebnosti. Tam se upravuje usnesení, protože nebylo rozděleno, kdo bude mít sloupek a kdo bude mít kabely, takže je to rozděleno mezi pro distribuci a pražskou energetiku. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Volím číslo 19, revokace usnesení, úplně identický materiál, akorát na jiné čísla pozemku. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. 20. Technické zhodnocení budovy a předávací protokol na zajímavci videovratníku. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, kdo se zdržel, děkuji. Dalším bodem je předávací protokol svěření movitého majetku a ostatního vybavení mateřské školy u Stromu, to je nově zrekonstruovaná školka. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budu hlasovat, kdo je pro, kdo je zdržel. Pro 30, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. 20. je výroční zpráva o činnosti škol a školských zařízení v letech 2016-2017. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu. Ano, máme přihlášeného občana. Já bych prosil pana Tomáše. Děkuji, Michalička, dobrý den. Já se chci jenom pozvat k tomuto bodu. Sleduji teďka, jak se hodně mluví o navýšení platů ze státní sféry, které se týkají učitelů, ale z nějakého zajímavého důvodu se to netýká všech učitelů, týká se to pouze učitelů, kteří působí ve státním školství, což je na druhou stranu logické, ale zajímalo by mě, jak se staví městská část k tomu, že má na svém území i jiné školy než jenom ty státní, a jestli je hodlá nějakým způsobem podporovat případně Děkuji, nechám zareagovat paní místostarostku. Tak já jenom k tomu financování, sami víte, že ty peníze jdou ze státního rozpočtu přes ministerstvo školství, magistrát, že jo, k nám, a my je potom rozdělujeme na jednotlivé školy, takže na tu výši my opravdu nemáme vůbec co dočinění s tou výší, teda těch jinak. V současné době na magistrátu byla schválena nebo uvolněno, jestli se nemýlím, asi 3 miliony právě na posílení platů učitelů v základním školství. Takže to jenom k tomu, že my jako městská část a co se týká mateřské školky Srdíčko, kde je uvažována ta nástavba pro ten první stupeň, tak samozřejmě zatím se vedou určitá jednání a zatím nevím výsledek. Prostě je to rozjednané a samozřejmě městská část prostě tuto alternativní formu vzdělávání podporuje. Děkuji. Tak děkuji, dále pan zastupitel Zeman technicky. Jestli je uplatnu ve školství něco hodně ostudného, tak to jsou platy nepedagogů. Jak na základní, tak na mateřské školkách, ovšem s tím taky úřadně nesvíčá situace, asi to uděláme. Děkuji, končím rozpravu, budeme hlasovat o výroční zprávě. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Pod dalším bodem je případy projednané v komisi škodní a pro likvidaci majetku. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Uzavírám rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel.
28, proti nikdo, 5 se zdrželo, děkuji. Bodem číslo dalším bodem je zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo další 25 je návrh na doplnění usnesení, kterým byla stanovena paušální částka náhrady ušlé mzdy nebo výdělku pro kalendářní rok 2018 pro neuvolněné členy zastupitelstva, které vychází z vyhlášky. Otevírám rozpravu k tomuto bodu, pan zastupitel Zeman. Spíš formálně získal usnesení, nebylo by vhodnější tam zopakovat už to, co bylo schváleno v září, částku. Tak toto máme projednáno radou i personálním oddělením a myslím, že je to dostatečně vypovědějící. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdrželo. Všichni pro, děkuji. Dalším bodem je žádost o poskytnutí dotace na rozvoj sportu. Materiál, který chodí vždy jsou k němu stejné připomínky. Dva kluby, které takto požádali a takto navrhujeme, aby dostali peníze bez změn výši. Paní zastupitelka Karlová. Tyhle ty tisky jsou tady skoro po každé a po každé k tomu nějakým způsobem vystupujeme. Já bych poprosila, jestli by mohlo to být v zápise doslovně z toho důvodu, že někteří z nás se určitě zdrží k tomuto tisku. A ten důvod není to, že bychom a priori měli něco proti těm aktivitám, které tady máme podpořit. Ale skutečně jsme významně proti tomu, jakým způsobem se tady tyto prostředky rozdělují a myslíme si, že to v podstatě už zavání politickou korupcí. A to máme jako jisté indicie, že vlastně z terénu, že to není tak, jak tady je řečeno, že vlastně každý, kdo si požádá, tak ty peníze dostane. Takže je to vlastně opravdu na základě dopisu. Vážený pane starosto, děkujeme vám za vaši podporu. Dlouho nás podporujete, my vás taky dlouho podporujeme a doufejme, že naše spolupráce vytrvá až na věky. Takže tímto způsobem prostě není možné rozdělovat veřejné prostředky, protože veřejné prostředky nepatří panu starostovi. Ty tady patří městské části a mělo by tady být nějaký transparentní mechanismus, jakým způsobem ty příspěvky budeme rozdělovat. Takže opravdu se domníváme, že je nezbytné, aby tak jako v jiných městských částech, přímě řečeno, my jsme tomu věc tomu dost výjimeční, že nemáme prostě nějakou komisi, komise je v podstatě rada, nemáme nějakou komisi, kde se ty nějaká kritéria, kde dostanou ty žádosti body, kdy se všichni jako, kdy je zveřejněno v podstatě, že se mohou třeba i průběžně v roce hlásit, ale je na to nějaký transparentní mechanismus. Takže my tady dostáváme na stůl v podstatě jenom ty žádosti, které prošly radou, které se rada dohodla, že je podpoří, ale už nemáme tedy žádný třeba představu o tom, jestli byly také nějaké žádosti, které podpořeny nebyly. Takže říkáme to tady v podstatě pokaždé, ale je pro nás vlastně dost nekomfortní o těchto tiscích takto hlasovat, protože jak říkám, není to tak, že bychom nechtěli podporovat sportovní aktivity na Praze 13, ale mám teda opravdu velký problém podporovat ty tisky, které přichází na stůl v tomhle režimu. Děkuji. Musím se důrazně ohlédnit proti tomu nařčení z politické korupce, co už může být transparentnější než to, že když kdokoliv si zažádá, dostane tu dotaci a je to předloženo tomuto zastupitelstvu, čili 35 členům zastupitelstva. Pokud byste chtěli nějakou komisi, tak se podívejte na hlavní město, kde půlku té komise pozbírali. Podle toho, jak rozhodovali o přidělování sportovních dotací. Nedávno to bylo ještě v médiích. Všechno jde přes podatelnu, přichází to radu a přichází to sem. A že jsme výjimeční, a je skoro jediní v Praze, to máte pravdu, mimo jiné, proto jsme možná dostali
ocenění excelentní organizace jako nejlepší organizace v rámci České republiky, protože to děláme možná trošku jinak než ti ostatní. Děkuji, dále do rozpravy, nikdo se nehlásí, budeme hlasovat o poskytnutí dotací na rozvoj sportu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 29, nikdo proti, 4 se zdrželi. Dalším bodem je předávací protokol svěření movitého majetku fakultní základní školy Prdíčkova, rekonstrukce kuchyně. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo se nezdržel. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace, které tímto otevírám. Pan zastupitel. Tak, nejdříve tady mám písemně tady paní zastupitelka Tvoblová. Prosím o předání a zaslání dokumentů, které by stala městská část Trigem, chce pan Pesek Šostakovičeho náměstí, především souhlasný názor. Ano, dobře, bude to prosím, aby to bylo zprocesováno, ty dokumenty, které jsou veřejně přístupné, můžeme poskytnout. Ano, ano. Dále, pan zastupitel Zeman. Není to dávno, co byl nalezen pod 10 metra bezdomovec, mrtvý. Mým uděšený pění, poté, když jsem se informoval na městské policii přímo na radnici, tak říkali, že bychom se o tom nevědí. Dostávám se takové odpovědi trošku strach. Druhá věc. Tuhle sobotu spadla z prvovy lávka. Podívám, co to všechno způsobilo, když tam mnoho ošklých věcí, ale tam se jaký je typický stav mostů a lávek na Praze 13 a prosím odpověď mimo dvě PSK, protože ty měli dlouze. Děkuji. Vemu to odzadu na základě toho, že přemostím od polikliniky Lípa směrem k radnici městské části, je na ně vydán demoliční výměr a stavební povolení na rekonstrukci, nebo takhle ne demoliční výměr, na rekonstrukci. Již včera jsem odeslal dopis na technickou správu komunikací, která dostala stavební povolení, v jaké fázi je příprava celé té rekonstrukce, zároveň z toho důvodu, že upozorňuji, že tady došlo k nějakému pádu mostu. A toto naše přemostění bylo v tom stavebním povolení, v žádosti o stavební povolení, hodnoceno jako stav, teď nechci, necituji, nemám to před sebou, jestli jako havarijní nebo jako nevyhovující. Takže včera jsem na toto téma měl jednání s investicemi, aby a majetkem, aby odešel na hlavní město, respektive na TSK dopis, kdy vlastně začnou rekonstruovat, protože stavební povolení je platné a je vydané. To je to, k umrznému bezdomovci se omlouvám, ale také nic nevím, protože policie jako taková nám nemusí oznamovat všechny věci, které se zde dějí. V rámci nějaké dobré spolupráce dostáváme některé zásadní informace a pan místo starosta mi říká, že s tím bezdomovcem on nikde nebyl, takže neznám. Děkuji. Pan zastupitel Murňák. Já jsem si nějak porovnával podle nového zákona o známení o majetku, jsem porovnával vlastně to, co jste tam ukázal, to, co jste dal evidenčním orgánu v roce 2015, tak tam ukazujete, že nemáte vůbec žádný majetek a teď vlastně, co nabyl nový zákon, kdy ty oznámení jsou i na internetu vlastně a v tom vstupním oznámení za rok 2014 už uvádíte 8 pozemků a jednu statu, tak by mě zajímalo, kdy to teda byla lež, jako jestli, kdy to byla lež, to v roce 2015 a 2014, pak by mě zajímalo, jak je možný, že uvádíte, že ničeho nic, že máte teď v tomhle roce tam ještě plus k tím pozemkům a stavbě 5 milionů. Takže jste z 50 tisíc jeho platu na to za. Tak děkuji, já tedy odpovím, byť mě to nic neukládá, nicméně musím říci, že hranice nebo práh bolestivosti váš z hlediska slušného chování je teda hodně posunutý. My jsme to
Když jsme chodili do školy, nazývali takové tu lidi různými jmény, které zde nebudu prezentovat. Nicméně, já mám dojem, že vy neumíte číst. A zkuste se to naučit. To, co odevzdáváme všichni tento rok, je podle nového zákona. A to je k datu XY, jaký máme majetek. K tomu datu je veřejně dostupné, že vlastním X pozemků a vlastním, nebo mám na účtech a jinde, zhruba 5 milionů korun. Já se za to nestydím, tak to je to veřejně dohledatelné. To, co se podávalo v minulosti, bylo vždycky za ten kalendářní rok. To znamená, co jsem nabil za ten kalendářní rok, ale ne od koruny do 500 tisíc. Ale jestli jsem si někde vydělal například 1 000 000 korun nebo podobně, já ty peníze před sebou, včetně těch pozemků, tlačím už nějakých 20 let. Ještě si nemůžete číst zákon, jako mě docela uráží, jestli je to vaše hloupost, nebo je to prostě snad, takhle, to můžete totiž se zeptat kohokoliv tady. Vy jste v zásadě buď nepochopil, o čem to je, já jsem předložil, co k tomu datu vlastní. Ale nikdy se nepředkládalo v tom minulém přiznání jakýkoliv rozdíl a jakýkoliv pohyb. Vždy tam bylo pouze to, co se nabilo v tom daném roce. Čili jestli já jsem pozemky nějaké nabil v roce 2007, nebo 1997, dědictví nebo jinak, to se tam vůbec neuvádí. Jestli jsem si vydělal jako starosta, nebo jako poslanec, nebo jako představitel v akciových společnostech, nějaké finanční prostředky, tak když nepřekročil určitou hranici, kterou jsem měl v tom roce, tak to se tam vůbec neuvádělo. Dokonce v těch přiznáních se neuváděl příjem, tam se uváděly pouze dary a nemovité věci, které se nabyly v tom roce. Mě, jako, když jdete takhle s tím, jako se mě drze ptát, tak se na to prosím vás aspoň připravte. Tohle je fakt neuvěřitelné. Technicky pan zastupitel Murňák. Jo, navíc bych chtěl ještě říct, jestli máte pochybnost, tak je orgán, který to má řešit. Zastupitelstvo nemá co řešit, jestli jsem si koupil zubní kartáček, nebo jestli jsem si koupil hodinky, nebo jestli jsem si koupil auto. To se na mě nezlobte. Jestli tohle je váš princip politiky, tak jste normálně člověk, který je pod mojí úroveň. Tak děkuju za vysvětlení. A ještě bych se chtěl zeptat, teda, z jakého důvodu bude uzavřen věc okruhu na Třebovice? Vlastně, jak jste to řešili minulý? Jako zastupitelství. Odpovíme písemně. Pan zastupitel opatřil. Děkuji. Já také poprosím o písemnou odpověď na interpelaci. Bude to na pana starostu a týká se to plánovaného projektu vybudování kanalizace v Třebonicích. Vy jste, pane starosto, v srpnu loňského roku rozeslal obyvatelům Třebonic dopis té informace o přípravě projektové dokumentace k výstavbě kanalizace, včetně požadavků projektanta. Zaslané dokumentaci vůbec bohužel nebylo. I to, aby se mohli informovat na tom, kdo připravuje tu projektovou dokumentaci, aby se mohli informovat přímo, protože městská část není tím investorem ani zhotovitelem, ale podle mých informací je to tak, že v rámci přípravy projektu došlo k některým změnám, ať už trasování, nebo i způsobu, protože původně se podle mých informací zamýšlelo, že by se tam utovení samotné akce. A tam nad tím parkovištěm směrem metra, už jsem se na to ptal minule, a není to s ohledem na to, že spadla lávka v Troji, ale to taky nevypadá moc dobře a ani nevím, jak vypadá ta nosní konstrukce. Ale já jsem se na to neptal, jestli ty stavebníci, ty investoři, co tam dělali tu stavbu, jestli to tam nějak vyparizují, jestli tam bude nějaký pěkný prostředí, protože ten asfalt široký je takový nevábný a nehledě na to, jak vypadá ta konstrukce. A třetí dotaz se týká přímo Slunečního náměstí, já tam přes něj chodím denně. Plánuje se nějaká oprava, tam ty paprsky a to tam chybí, dlaždičky a vypadá to tam opravdu ošklivě. Děkuji. Vem odzadu správcem těch paprsků a toho Slunečního náměstí je, tuším, je hlavní město. My jsme tam za naše natírali ty lavičky a podobně, ale zjistím, v jaké fázi je případná revitalizace vodné opravy. Druhý dotaz, to se omlouvám, ten jsem úplně nerozuměl nebo přeslechl, ještě poprosím o zopakování. To je ten pochozí prostor před Lípou směrem metro.
tam pod tím je parkoviště a tam vystavili ty baráky, krásně ty smart domy, že jo, a vedle bylo nějak plánovaný, že oni to opraví, že to tam nějak zelení a jak říká, ne, zatím se nic neděje a navíc je to konstrukce vlastně místní, takže to je taky taková věc. Tak to je o tom, o čem jsem hovořil předtím v souvislosti s dotazem pana zastupitele Zemana. To je, že jsem oslovil technickou správu komunikací, která má vydané stavební povolení na celou rekonstrukci a revitalizaci. V jaké fázi to je, protože stavebko je vydáno a kdy vlastně to začne dělat. To je ta lávka a ty parkovací místa pod tím, co jsou. Jo? Ne lávka, která přechází nad silnicí, ale to, co vlastně je na těch pilířích a pod tím parkovou auta, to je ono. Tak a k hřištím pan zastupitel, pan zástupce Zeman. Jaroš, ale to nevadí. Dobrá. Tak já děkuju za tu zmínku. My jsme původně jako městská část žádali o dotaci na magistrátu, na ty hřiště a sportoviště a tak dále, 12 milionů. Pravda, dostali jsme jenom 9, což i tak považuji za úspěch. Jinak mělo by za tyto peníze, za těch 9 milionů, proběhnout rekonstrukce vlastně sportovního hřiště Očí hájek a dvou hřiště na Velké ohradě. Takže děkuji za pochvalu, beru to jako na celou radu, že jo? A jinak pro zajímavost, letos jsme vlastně zrekonstruovali celkem 12 takovýchto parků a sportovišť na městské části. Tak, paní zastupitelka Balabánová. Dobrý den, děkuji. Já jsem trochu byla zodpovězena obraz mluví na pana Jaroše vedení ohledně revize údržby a opravy vybavení dětských hřišť a sportovišť. Protože pokažmo pravidelným úplidem těchto prostranství a zařízení, že byly vzneseny dotazy občanů, že tam jsou bezpečné prvky nebo chybějící, nebo, takže z oblasti Jeremiášovy ulice, Belušovy, bloku právní škola, takže jestli by bylo možné ještě na to dohlídnout. Děkuji. Pan místo starosta Jaroš. Tak dobré dopoledne ještě jednou, tak co já mám o vědomost, tak samozřejmě všechny ty prvky jsou certifikovány, údržba je pravidelně prováděna, samozřejmě je to i otázka, že jo, jak k tomu přistupují potom občané, protože občas dochází ke zneucování těch věrních prvků a samozřejmě ta úroveň toho pořádku je taky diskutabilní, ale myslím si, že všichni se shodneme na tom, že městská část ví maximální snahu pro to, aby to všechno bylo v pořádku. Pokud máte nějaké konkrétní podněty, tak bych prosil, abyste mi je konkrétně postoupil a já vám na ně konkrétně odpovím. Děkuji. Děkuji, pan zastupitel Petříček. Dobrý den, já už mám dva takové dotazy, snad budu postavit krátký, budu rychlej. Co konkrétně plánuje městská část projektu přístavby v Lukáši? A co konkrétně snad chystá, jsem to sice zachytil tady v těch materiálech, ale bohužel, já nevím, co konkrétně, to je jeden z nich. A ten druhý, jestli nehrozí rozpočtové provizorium platby za výstavbu doma pro seniory. To je ta druhá. Poprosím zase. Dobré dopoledne ještě jednou, co se týká výstavby Lukáše, tak tam vlastně by se jednalo o výstavbu komunitního centra, plánujeme, aby to byl takový více účelový objekt. Zároveň bychom rádi tam přesunuli ty klubovny pro kluby seniorů, počítačové učebny a tak dále, čímž by se uvolnil ten prostor ve starém Lukáši, když to tak nazvu. A tam teda jaksi ve spolupráci s tím odborem plánujeme jednak tedy jak si rozšířit denní stacionář, potom případně udělat pár olehčovacích lůžek a pokud nám tam ještě zbyl nějaký volný prostor, tak třeba udělat 2-3 byty. Děkuji. Dále do dotazů a interpelací. Nemám nikoho zaregistrovaného, nepříjem ani přihlášeného. Otevírám od různé, podě různé bych vám chtěl popřát všem krásné svátky. Bohatý advent, potom bych chtěl vám v různém ještě vás pozvat na večírek úřadu, který je v termínu, který víte. A do různého tedy mám pozvaného pana zastupitele Pastrňáka. Dobrý den, vážení kolegové a kolegyně. Já se tady omlouvám, já jsem se přehmát, já jsem si chtěl přihlásit úplně normálně, no. A tak jsem si plet čutěky. Fakt jsem nechtěl dneska vůbec hovořit, ale byl jsem k tomu dohnán vystoupením pana kolegy Mulináka, tím jak tady napadl pana starostu. Takže nejdřív se vrátím
daleko zpět k tomu průběhu zastupitelstva. Chtěl bych pana Molináka upozornit na to, jak tady informoval, že máme autorská práva na televizní vysílání, my žádná autorská práva na vysílání nemáme a nevlastníme. My máme pouze jako městská část sdílená autorská práva, to znamená, že můžeme použít se souhlasem majitele těch autorských práv to, co oni nám poskytnou, a nesmíme to dál, ale nikam šířit nebo něco, jen to, co můžeme. Takže bych nerad, aby k tomu došlo někdy, že to někdo zneužije nebo bude vysílat někde jinde a tak. To bych rád tam to upozornil pro ty operátů, to bych vám vždy říkal. A další věc je ta, že mi to trochu trapný, nerad někomu dávám výchovné lekce, ale to je pro Piráty, pro stranu zelených. Jsem, vůči vám tedy asi o hodně starší, když možná nevypadám, ale ve škole i rodiče mě upozorňovali a vychovávali a učili jedno slovo na promiň. Jestli vám dojde, co mám na mysli, tak budu rád. Děkuji, pan tajemník. Dobrý den, vážení, jenom jednu větu. Pan starosta tady dneska dvakrát zmínil, že jsme byli nějakým způsobem oceněni. Je to to, co zmizelo tady odsad, ty dva diplomy tamhle v rohu. Já jsem chtěl říct jenom jednu věc. My nejsme sběratelé žádných cen, ale prosím vás, to, co jsme teďka dostali, když bych to vzal do žargonu například sportovního, je zlatá olympijská medaile. Kdybych to vzal do žargonu třeba jiného společenského nebo politologického, je to Nobelova cena. My už nic víc lepšího a vyššího dostat nemůžeme. Takže to jsem vám jenom chtěl říct, aby jsme si skutečně byli vědomi, čím byla naše radnice poctěna a co zatím stálo práce nejenom politiků, ale samozřejmě i zaměstnanců úřadu městské části. Děkuji. Děkuji a také děkuji. A děkuji samozřejmě všem těm, kteří se na to podíleli, protože to je zejména zásluha zaměstnanců úřadu, nikoli nás, kteří tady sedíme teď na piedestalu. Pan zastupitel Murňák technicky. Technicky chtěl brát panu Pastrňákovi, že bych se třeba i omluvil, ale teďka jsem neslyšel omluvu za ten zvuk, peripety se zvukovým záznamem, co mi stává rok života. Děkuji a dále pan zastupitel Bobisud. Máme tady dva občany přihlášené. A ještě bych chtěl jen tak dodat, že kdo byste měl zájem si přečíst nějakou knihu, tak tady dole je otevřená malá knihovnička v Fátu Radnice, takže můžete si přinést, odnést knihu a vypůjčit si přečíst, takže třeba i na uklidnění situace. A pak když tak pana Bobisuda v ulici za Mototechnou má pěknou knihovničku, jak se tam zastavte taky. Nejlepšte je 20. tak kolem 7. Tak, občaní, přihlášení. Pan Hrdlička a paní... Ještě technickou mám pana zastupitele Zemana a pak pana Hrdličku. Ještě jednou dobré odpoledne. Pro sebe na závěr dnešní zasedání bych chtěl říct předchozímu příspěvku, že jsou zde zastupitelé, kteří by přečetli celou městskou knihovnu, tak jim to udělalo vyplatné. Děkuji. Dále tedy pan Hrdlička přihlášen. Dobrý den ještě jednou. Chtěl jsem se zeptat k té ceně kvality, o které jste tady mluvili. Já jsem žil v tom, že jako je to cena, která je udělena úřadu, což mě nepřišlo vůbec divný, protože já mám s úřadem nejlepší zkušenosti, vstřícnost, rychlost, to je super. Nechci nějak jako devalvovat samozřejmě tu cenu, ale chci se zeptat, do jaký míry je to teda jako cena vám jako samosprávě a jako radním a té politické části a do jaké míry je to cena jako fakt tomu úřadu. Protože na jednu stranu tady pan starosta občas říká, jako, že jsou to věci, které jsou oddělené, na druhou stranu dneska to zaznívalo jako trošku dohromady, děláme věci na typu. Je to ocenění za činnosti, které jdou navenek, to znamená činnosti jak samosprávné, tak činnosti státní správy, to znamená kompletního baráku, když to řeknu. Jo, pro vysvětlení. Děkuji. Dále máme přihlášenou paní Sedláčkovou. Tak tento podnět je takový
podnět synergický, který vlastně vznikl na základě toho, že jsem hledala podklady k tomu hlavnímu dnešnímu vystoupení a nevím, teda jsem jako gratuluju k ceně, ale pokud ta cena obsahovala část i za komunikace s veřejností, tak se omlouvám, ale bohužel jsem došla k závěru, že tam je trošku co zlepšovat. Zjistila jsem, že se změnily webové stránky, které pravděpodobně odpovídají nějakému aktuálnímu trendu, barvě a podobně, ale jejich informační hodnota se oproti minulému období poněkud snížila, protože se mi nepodařilo například najít vůbec kontakty na některé odbory, nevím, jak je to možné. Je tam graf nebo náčrtek toho, jak jsou odbory organizovány, ale bohužel jenom v PDF-ku a není tam nikdy žádný proklik do žádné další vrstvy toho webu. A pak jsem také použila Facebook, protože jak se tak prostě ten vývoj dobí, tak i mě nakonec donutilo, abych začala používat Facebook, přestože to teda nějak nemiluju. A dotázala jsem úřad na to, jak vlastně v současnosti probíhá zastupitelstvo, jak občané mohou vystupovat na zastupitelstvo, ale bohužel se mi nedostalo přes ten Facebook odpovědi, takže bych jenom požádala, pokud ten Facebook má být skutečně jenom jako nástěnka bez toho, aby tam někdo na něm komunikoval a občan trafně se myslel, že mu někdo odpoví, tak to tam prosím někde napište do Perexu, že to je opravdu jenom nástěnka, nikoli komunikační nástroje, aby lidi nebyli uvedeni v omyl. Tak jako naivně nečekali u toho Facebooku, že na ně vyskočí nějaká odpověď. Tak děkuju. Děkuji. Samozřejmě bereme si to k srdci, vždy je co zlepšovat, bude když tak odpovězeno přímo potom tiskovou mluvčí. Dále do různého nemám nikoho přihlášeného, čili končím dnešní jednání zastupitelstva a ještě jednokrát. Ještě mám přihlášet, pardon, pan technicky nebo... Je pravdou, že zrovna tento dotaz byl zodpovězen teprve včera večer, ale myslím si, že vzhledem k tomu, že občan má nárok přijít na zastupitelstvo a žádat přímo na zastupitelstvo o vyslyšení, tak to v podstatě bylo ještě v termínu. Děkuji za odpověď, takže ještě jednou krásné svátky, končím dnešní zastupitelstvo. Děkuji.